Štěchovice. Příští zastávka Hradištko, Brunšov. Zastávka na znamení. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Hradištko, Brunšov. Zastávka na znamení. Příští zastávka Hradištko, Rajchardov. Zastávka na znamení. Hradištko, Rajchardov. Zastávka na znamení. Příští zastávka Hradištko u Rybníčku. Hradištko u Rybníčku. Příští zastávka Trňany Zembic. Prosím pozor. Změna tarifního pásma.
Krňany závis. Příští zastávka Krňany u křížku. Zastávka na znamení. Krňany u křížku. Zastávka na znamení. Příští zastávka Krňany rozcestí Třepsín. Zastávka na znamení. Krňany rozcestí Třepsín. Zastávka na znamení. Příští zastávka Krňany Bytovky. Zastávka na znamení. Krňany Bytovky. Zastávka na znamení. Příští zastávka Krňany Obec. Krňany Bytovky. Zastávka na znamení. Příští zastávka Krňany Obec. Thank you.
Krňany, Slapnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Krňany, Telefon. Zastávka Vysoký újezd. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Vysoký újezd. Příští zastávka Netvořice, Lhota, Rozcestí. Zastávka na znamení.
Tvořice, Lhota, Rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, Pošta. Netvořice, Pošta. Příští zastávka Netvořice, Rozcestí, Břežany.
Netvořice, rozcestí Břežany. Příští zastávka Netvořice, Vojtěchov. Zastávka na znamení. Netvořice, Vojtěchov. Zastávka na znamení. Příští zastávka Chleby, rozcestí. Zastávka na znamení. Chleby, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, Dunávice. Netvořice, Dunávice. Příští zastávka Chrášťany, Soběšovice. Zastávka na znamení. A few moments later.
Netvořice, Dunávy, Chrášťany, Soběšovice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Chrášťany, Benice. Zastávka na znamení. Chrášťany. Příští zastávka Václavice, Statek.
Václavice, statek. Příští zastávka Václavice, restaurace. Václavice, statek. Příští zastávka Václavice, restaurace. Zastávka na znamení. Příští zastávka Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Příští zastávka Benešov, Konopištská.
Benešov, Konopišská. Příští zastávka Benešov, terminál.